Tak už je další den na ráno, dneska vyrážíme směrem do Tulnu na další skautskou základnu. Tak už míříme pryč ze skautský základny, byl tady super, Poláci byli moc milí, dokonce nám dali večeři. V obchodě mají zavřeno, tady v Bile, kde jsme si mysleli, že budou mít otevřeno, takže bude to ještě zajímavý hledání. To vypadá, že pilu asi nenajdem a tím pádem na večeři bude mít jenom čínský polívky z prášku. Konec jsme pilu přece jenom našli a zároveň i mekáč, kde si můžeme najíst teď. Pravděpodobně jsme právě dorazili na skautskou základnu, kde dneska budeme spát. Ještě tam ověřit a vypadá to docela pěkně. OK, jsme tady správně, za půl hodiny by snad měl dorazit někdo z vedoucích, ale jinak mají tady ohniště, takže kdyby náhodou nepřišli, tak můžeme si udělat polívku i tady. Jediné, co nám schází, je pitná voda, takže by se docela hodilo, aby někdo přišel, aby jsme mohli dovnitř. Tak jo, teď jdeme ještě na prohlídku Tulnu a taky se půjdeme někam najíst, už jsme si teda udělali polívky, ale z polívek se úplně nenajíme a je to prvé asi půl šestý, takže jdeme do města. Bylo super, bylo to docela drahý, ale dobrý.